Hej kámo, Tome, kam jsi sakra zmizel? Jo, ty jsi tady. Jo, a jinak, dámy a pánové, chtěl jsem vám říct... To není prej, kámo. My jdeme rovnou na to, bez nějakého dlouhého uvítávání. Jdeme na dnešní videjko. A jdeme tímto tunelem. To je minový pole. Chtěl by to novou plazmovku. Jo, chtěl by to novou plazmovku, a kde to jsme, Tome? Jsme u třech otvorů, u třech děr. Kámo, potřebuji vysvětlit ty, ne? Co chceš, abych vysvětlil? Tady je díra, tady je díra, tady no, je díra. No tak to už diváci poznali, tady jsou prostě díry, to prostě mapa o dírách, a tady jsou zatím ty fontány. No ale teďka už bude na nás, jakou díru si vyberem. No a dámy a pánové, video do komentářů typujte, co si myslíte, že se bude pod těmito dírami skrývat. A já dneska beru žlutou, protože je to barva slunce. Ok, já beru zelenou, protože je to barva sněhu. Ne, jdeme na žlutou. Ne, Tome, ne. Tome, ne, jdeme se mnou. Zelená není barva sněhu. Já vím, ale tak v Austrálii mají sníh zelený, že? Jo. Sorry. Počkej, se jdeme squeak. Počkej chvilku. Vydrž? Jo, já držím. Můžem. Tady je souzen. Fakt? Proč to má sakra souzen piano, to nějaký muzikant soused? Proč to má sakra piano a tu? A rádio? Tam je ledr. Tam vzadu je ledr. Fakt? A jak se tam dostanem? Tak to je hodně špatný. Hele kámo, na nic, já si vezmu asi pomeranč. To je podle mě jabko, kámo. No já jsem si právě nebyl, kámo, jistý, jestli to je jabko, ale vypadá to jako pomeranč jabko. A tady bíle, tady ne bíle, sakra, tady je to fialové víno. Ty si můžeš zahrát na gramofon. Kdo hraje ještě na gramofon v dnešní době? Já mám třeba rád Beethovena. Já vím, když jsem dneska poslouchal postele. No počkej, já se podívám, tyjo, tak tady mají plazmovku, já se podívám, počkej, čau sousede. Počkej, čau. To slyšíš? Jo. Co tady sakra děláš? Chceš, abych tě hned zabil? Hej bráchu, já nechci, abys mě hnedka zabil. Kam on vypadá, no, jak Flanders s ním. Počkej, já se s ním povídám, počkej, nech mluví dospěláky. No, já vím, že nechceš. Zkusej k babičce získat pro mě klíč a otevřít ty dveře, tak si pospěš. Hej kámo, musíme k babičce. Já tam pustil dramatickou hudbu, jdem. Já si slyším, kámo, musíme k babičce, ale víš, kde je babička? A kudy jdem, tudy jo. No asi zpátky bych řekl, takže musíme k babče, ale já nevím, kámo, aha, která bude teďka ta babča. To rádio. Sakra, mi to štve. Slyším ho jako. Kámo. Já nevím, babička je většinou taková vybledla. Napiš lomeno rádio off. To nefunguje. Ty jsi to napsal? Nenapsal, chtěl jsem to napsat. Rozepsal jsem to, ale nenapsal jsem to. Ha, nenapadlo mě, já vím, že to tady nefunguje, nejsme na serveru. Pojď, jdem k babičce. Šup do díry, šup. Běžím. Já vím, že běžíš. Kámo, babička je chemikářka. Normálně je to, tady já pokusy, normálně je magic. Kámo, tady je ten flower. Kámo, já bych tady radši nic nedělal s babčou, protože by se tady mohl, že by... Já se sedu tady k babci na křeslo. Kámo, ona není ale houpací, to je trafný. Legenda praví, že kdo si sedne na tohle křeslo, tak bude osmoděj. Kámo, počkej, ta babička hraje basket. Jsou v 80 jede. Lebron. Čornil tady, ty vole. S těma, s Nike'ma tady skáče, no nic, hele, jdu přečíst Lubricon Kouzel. Leprikon Kouzel. Tady je, kámo, recept na to, jak vypěstovat strom. No, zasadíš to v pesku. Takže jo, abych vám tady vysvětlil, jak se sází stromy. Musíte si zajít klasicky, nevím, jestli do květinářství nebo do nějakého obchodu se sazenicemi pro semínko. Potom půjdete na vaši zahrádku, vykopete lopatkou díru, tam hodíte to semínko, krásně to zakopete, zalijete, no a začnete zpívat písničku Semínko, oh la la. No a ono, pokud se tady poštěstí a začne svítit sluníčko, tak vám to vyroste do pár dnů, týdnů, měsíců. No a pak budete mít krásný strom, no a tohle vás určitě v přírodopise neučili, že ne? Koho to učili v přírodopise, tak mi to napište do komentářů a
To je bylo tedy, jak se sází stromy. Já jsem stromy nikdy nesázel, ale sázel jenom, že jsem dal sapling do hlína a prostě... Cukrátko, kámo, ona mi řekla cukrátko. Hmm. Ty bys chtěl ten klíč pro sousedička, jo? No, to nebude asi jenom tak. No. Budeš muset k strašnému učiteli Baldimu, který má pro tebe netěžký úkol. A když to splníš, tak u těch sousedičků je radost. A nebo je tady ještě jedna možnost, neslyším, máme písmo. No právě. Umyj mi záda a já ti ho dám. Hele, Tome, musíš umýt babče záda. Tak to ne. Musíš jí umýt její starý záda. Za 500 euro. Ne, dostaneme klíč ke dveřím. 1000 euro. Tak jdeme asi k Baldimu. Jdeme asi k Baldimu, protože já ji fakt mít její starý záda nebudu. Kdybych chtěl něco víc, tak možná, ale to záda ne. No, to asi ne, ale tak tohle bude asi Baldy, bych tak nějak řekl. Tak jdem k Baldimu. Jdem. Jo, počkej, já jsem v sauně nahlas. Neslyším nic. Hop, tohle bylo krátký, dobrý. Jo, tak to jsme zpátky ve škole asi, která začíná zítra, mimochodem pro nás. No, pro nás asi. No nic, já se ručit. 2 plus 2 rovná se finish. Sorry fish tedy. Hej, pane učiteli, co nás naučíte? Co máte v dnešním režimu? Kámo, mě se chce celkem na záchod. Tak ten tady nemáš, ale máš tady jukebox. To jsem myslel v reálu. Máš tady grandfather hodiny, tyhle, tady se používaly tak v 90. letech. Bože, tak v 50. Ale ten nemá kouka? No, to trošku zasekl. Hele, jdu pokecat s Baldem mezi tím, jo, tak wait. No, tady. Čus bud pambus, vítej na hodině. Víš hej kámo Tome, máme problém. No. Máme strašný problém. Za prvé, učitel má na levici židli, což nevím proč. No jakože ta židle mě tam taky překvapuje. No a víš kolik je kámo 196x891? Jo, 174 636. Dobrej. Kalkulátor. Ani mi Baldy ještě říká, že počítej čas běží, no a ten čas se ani nerozběhl, co ty jsi řekl? Kámo, hustý. Jsi kámo, jo a tady kámo, jo. Tady Česka, klíč, pryč, zvoní. Dík. Sakra, poplak. Pomoc. Nemám ti jak pomoct, kámo. Super. Nepodváděj. Kámo, jdem to, víš kam jdem? No. Jdeme zpátky k sousedovi. Mám klíč k jeho vratům od stodoly. OK. Jde mu to tam placenout a opennout dveře. Mušku máš ve vlasech. Fakt? To krev možná tak. Čau brácho. Hop. A jdu tam. Ráda. Kámo, jsme asi na hřbitově, je tady mrtvola a... Hello, mě pozdravila. Hello, unluko, milko tým. Je tady to... Sakra, tady díra, tak ten soused ty vole nemá ani dostavěnou tu. Tam je. Knížka. Ukaž. Jo. V ní je napsáno. Už mi naprosím blok. Pokud dají diváci 3000 lajků, tak získáš skrytou věc, která tady měla být. No, dámy a pánové, tak... Teďka už je to na vás, něco nám tady soused skrýval, ale místo toho chce, abyste dali 3000 lajků pro to, až to neuměl zastavit ani díru, ale pokud dáte 3000 lajků, tak nám dá tu skrytou věc, kterou nám chtěl dát a my se nedostaneme ani ven, protože je to tady zamčený. Si vem knížku, Tome. Vem knížku a jo, mě pozdravila právě mrtvola. Já jdu koukat na plazmovku. Tak koukám na plazmovku. Co dávaj? Koukám na zápas na těch versus, no, že to jenom mína. No nic, každopádně dámy a pánové, tohle by se to vydalo úplně všechno, jenom doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte tam like, pokud když máte odběr, tak se ho přilažte, a protože se na to rádio rozbitý, ty jsi ho rozbil, já myslím, že to vypl jenom. Ty jsi fakt tululu. Počkej. Dobrý, mějte se krásně, skládejte básně, a čus. Jo. To bylo strašně bez emocí, Tome. Už je znova? Jo. Oj.